Opakování učiva, strana 2, cvičení 3, přečteme si zadání. Vypočítejte, řekněte, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. První dvojice, 15 plus 3, 3 plus 15, to už jsme si vysvětlovali ve cvičení číslo 1 za pomocí koleček. Nyní bychom si to mohli ukázat na číselné ose. Takže, jak byl ten příklad 15 plus 3? Takže 15, to je až sem. 15 plus 3, 1, 2, 3 plus 3, 5 plus 3, 8, 15 plus 3, 18. No a teď to otočíme. 3 plus 15. 1, 2, 3, takže tady jsou takhle 3 plus 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ano, také jsme se dostali k 18. Takže i na číselné ose jsme si ukázali, kdež, když čísla usčítání zaměníme, otočíme, dostaneme se ke stejnému výsledku. Takže 15 plus 3 rovná se 18. 3 plus 15 rovná se 18. Zkusíme tu dvojici vyřešit od spodu. 2 plus 17, kolik to je? Správně, 19, protože vy jste si v hlavě rychle řekli 17 plus 2. Rovná se 19. Čili, když otočíme čísla u sčítání, tak se výsledek nezmění. Zkuste za pomocí. Buď koleček nebo číselné osy někomu vysvětlit, jak spolu souvisejí příklady pod sebou.